Hostem je 6 minut po 9. hodině herečka Klára Melíšková. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Jaké máte první reakce na Dubbing Street? Nový seriál. Vesměs pozitivní, musím říct, že lidi jsou z toho docela nadšený, což mám obrovskou radost. Teda. To je takové jako velmi obecné, něco konkrétnějšího. No, jednak už si pamatuju ty hlášky z pohřbu, kde měl pohřební řeč Jirka Bartoška. Tak už jsem byla v pořadu sama doma, kde už moderátorky mě taky říkaly některé ty repliky, takže si myslím, že už to začíná jako i do povědomí lidí, jestli strašně moc vzkazů na Facebooku, že se to lidem strašně líbí, že se těší na další pokračování, že doufá, že to bude mít zastupnou tendenci, že to takhle neusne. Mě by hrozně zajímala ta scéna v tom krematoriu, protože přiznám se, že kdybych byla svědkem jako vdova po zemřelém, kdybych byla svědkem toho, co tam předvedl Jirka Bartoška za koncert u toho řečnického pultíku, tak já bych to neustála. No já právě, jak tam mám ty rozteklý oči, jakože brečem, to není od pláče, ale to je od smíchu. A vždycky jsem se musela skoncentrovat na tu klapku, abych to vůbec dala, protože to se nedalo. To bylo tak strašně vtipný, že... A když se člověk potřebuje na tu klapku skoncentrovat, tak na co myslí třeba? Jako jaké myšlenky si vžene do hlavy? Já se snažím jenom dýchat. Nekoukala jsem na toho Barťáka, jak se tam připravil, on si to stav, samozřejmě trénoval v pauzách. Takže jsem se snažila jako vždycky jenom skoncentrovat se, dýchat a pak na tu klapku být jenom smutná. Já Jiřího Bartošku trochu znám z té profesní stránky, takže jsem si říkala, že on to sám o sobě říká, že je dyslektik. Tak mě jenom zajímalo, jestli to bylo hodně improvizované, ta scéna. Nebylo, ta byla naprosto prostě pevně takhle napsaná. No, ono to muselo zaklapávat přesně do toho, co mu tam házel ten Vašek Neužil z toho mikroportu. Takže to bylo opravdu jako do puntíku takhle přesný. Ten originální Dubbing Street, hra Davidského divadla, je hra o lidech, kterým se nepodaří udržet solidně prosperující dubbingové studio. Tak, jak to napsal Petr Zelenka, ten taky režíruje seriál, o kterém mluvím s Klárou Melíškovou. Udržíte to studio alespoň v seriálu? Bohužel neudržíme taky. Asi bych to neměla prozrazovat, ale taky se nám to nepodaří. A budete bojovat do poslední. Ale to, jak bojujeme, je, myslím, velmi zábavný. Co se stane, když do hry vstoupí velmi schopný neurotický režisér Janda, tedy Miroslav Krobot? No, my jsme si potom ty scény s ním, on je tam asi ve 3 nebo ve 4 dílech, a my jsme si ty scény potom vždycky pouštěli a brečeli jsme u toho smíchy, protože to, co on tam předvádí, to je opravdu neuvěřitelný. To jsem zvědavá, co na to lidi řeknou, protože to je fantastické. To už bude teď v druhém díle. Já myslím, že tam už se objeví. Ano, s Hinkem už tam má takovou scénu, kdy ho Hinek přijde žádat, aby šel režírovat dubbing, tak to, jakým způsobem ho vyprovodí, to je výborný. To je zvláštní, čím si Miroslav Krobot zasluhuje ty role těch podivínů? No, já myslím, že on sám je trošku podivín a trošku ho to i baví, si myslím, takže no, tak. Předpokládám, že i tady se do toho vloží na plné pecky. No. V Dubbing Streetu je mnoho zábavných postav v epizodních rolích, mluvili jsme o Jiřím Bartoškovi. Kdo ještě? Ještě tam bude Vilma Cibulková, Filip Schwarz jako dabér, Helena Dittertová a Víťa Price, Viktor Price, který je, myslím, ve 4. díle, a to je taky zážitek na něj. Mě všechny ty postavy jsou, ono se jim říká prý takzvaný cameo role, jo. Že herci hrajou sami sebe a opravdu každý, jako kdo to vzal, tak tam perlí v tom seriálu. Já jsem opravdu šťastná, že se toho nebáli a že si uměli udělat srandu sami za sebe. No, mě spíš fascinuje, že říkáte, že jste si vlastně potom třeba s Mirkem Krobotem některé ty scény pouštěli. A já si říkám, tak vím, že jste točili 45 dní, že to byl docela záhul, Dubbing Street. A že by ještě někdo dobrovolně setrvával na place. To nebylo proto, abyste si podívali třeba, jestli to je v pořádku, ale aby jsme se fakt pobavili, ano, protože Petr říká, to, co se tady včera dělo, to bylo neuvěřitelné. Všichni jsme řvali smích a my jsme říkali, puste nám to, my to chceme vidět taky. Takže nám to pouštěli takhle dál, taky jsme brečeli smích. No. Já jsem si říkala, že některé scény bych určitě nezvládla, třeba v té smuteční síni ve Strašnicích, to bych neustála. Aha, ale určitě bych neustála erotickou scénu s kolegou z divadla.
A já nejsem herečka, takže na to nejsem úplně zvyklá. No já naštěstí nemám problém jako třeba na pláži chodit bez podprsenky. Teda nemám problém chodit bez podprsenky. Ne, tam jste oblečená, ale je to takový jako zvláštní. No ale v té posteli právě jsem tam slečená. Mám jenom vlastně kalhotky, kterými Honza takhle přidržuje pod peřinu, aby mi nebyly vidět, aby to vypadalo, že jsme nahatý. A teď už jsme v jiném dílu, protože v tom prvním dílu. Jo, aha, ano, tak to jsme v jiném dílu, tak to jsem prozradil. No výborně, řekněte nám ještě něco. To právě bylo s Honzou, s Vondráčkem scéna. A kde mám teda, kde nemám podprsenku a říkali jsme si právě v tu inkriminovou chvíli, kdyby nás tady viděli naše děti, čím si tady vyděláváme, tak to jsme se opravdu taky smáli. No. Takže to prostě člověk s kolegou z divadla to prostě zvládne. Jo, vážnou tvář jako udrží. To, ano, mě by úplně nejvíc ze všeho vlastně zajímalo, jaký je rozdíl mezi členy Davidského divadla v divadle a na place, když se natáčí. Funguje tam něco jinak? Je tam něco jinak? Ne, nebo stejný. Je to úplně prostě ne, pořád? Je to stejný. My už, jak se známe hodně dobře, tak už máme takovou, jako máme styl humoru mezi sebou, jsme na sebe vlastně naladěný, víme, co od sebe můžeme čekat, takže nic nás tam zase až tak nepřekvapí a jsme spolu vlastně strašně rádi a baví nás to, že tenhle ten styl humoru jedeme i normálně, když se vidíme někde ve městě, nebo jedeme spolu na dovolenou, vlastně furt frčíme tenhle ten drsný humor. Takže když jsme potom na natáčení, tak to není jako o nic jiný. Vy jste přes 20 let v jednom divadle a jedete s někým, s kolegou na dovolenou. Jo. Je to neuvěřitelné. To je zvláštní. No, je to fakt zvláštní. Že jsme se, jako teď se právě o tom bavíme, když odešel ten Mirek Krobo, tak tam byla taková, jako takový propad jako trošku, jako co dál, co se bude dít. No, ale on hraje přece. On tam hraje, ano, ale už o to už moc tak jako se směřuje na tu Vysočinu, na tu chalupu a že jsme si právě říkali, on, jak vzal šéfování Martin Mišička teďko a teďko s tou novou premiérou Jirka Havelka u nás dělal premiéru Smrt krále Gonzaga se to ano. jmenuje. A potom Mirek Robot dělal na Jatkách Hany. Představení s akrobatama od Rostinováka, takže se to znova tak jako vyhouplo nahoru a že jsme si říkali, to je fakt jako neuvěřitelný, že sami se tomu divíme, že to pořád má nějakou energii, že to je fakt na úrovni nějakého zázraku, to není jako možný a jako, že to je požehnaný nějakým způsobem. A kdo za to může? Může za to právě Miroslav Krobot, který vlastně vás už na Damu prostě sladil, vzal vás a řekl, a teď mám nabídku a jdeme do Davids a tam budeme hrát divadlo. No, já myslím, že to je hodně tím, že on nás takhle vlastně poskládal tím nějakým svým cítěním, tam vodil právě lidi, kteří tam nějakým způsobem zapadali a vytvářeli dál tou svojí barvou jako ten celek. A my jsme tam z toho ročníku, jsme tam zůstali už jenom tři herečky, jinak všichni kluci a zbývající kolegyně odešli a ty kolegové, kteří to doplnili, vlastně úplně přesně zapadli jako do toho celku, takže já myslím, že to je hodně jako jeho zásluha. A to už dělá ten mechanismus potom sám, to ne? Už pak, kdo tam nepatří, toho lehce vyloučí. No. Já jsem totiž pochopila, kdykoliv se bavím o fenoménu Davidského divadla, tak narazím na jednu věc. A to je, že u vás v divadle funguje cosi jako zvláštní druh psychohygieny. Prostě nenecháte toho člověka, aby rostl příliš vysoko nebo aby se potápěl v nějakých těžkých životních stavech. Tak kdybych já potřebovala nějakou psychohygienu a vstoupila bych do Davidského divadla jako váš člen, co bych všechno musela zvládnout mentálně? No my tam jednak, jako hlavně teda ta dámská šatna, že na sobě fakt makáme, že opravdu chodíme, my máme různý takový, říkáme vědmy, nebo čarodějky, nebo takový energetický poradkyně a vlastně se snažíme nějakým způsobem zvyšovat jednak nějaký to svoje vědomí, no vědomí jako těch věcí, že mají nějaký jakoby hlubší souvislosti nějakého, že vědomí nějak, že je tady nějaký vědomí celku. Už se to trošku prosakuje do té pánské šatny, že ty kluci jakoby na to slyšejí, dělají si se s tou samozřejmě legraci. Což teďko Mirek Krobot připravuje nový seriál, právě jmenuje se to Zkáza Davidského divadla, tak doufám, že neprozradím moc, kde to bude hodně jako o nás, kde hrajeme vlastně sami sebe, lehce tam bude to mystifikovaný. A teď nevím, co jsem chtěla říct.
Já jsem se ptala na tu psychohygienu. Vy jste říkala, že ta dámská šatna na sobě jako hodně pracuje. Pánové už povolují, přestávají si s vámi dělat srandu. Povolují a že to je, že opravdu, i když někdo může klidně vylítnout jako nahoru, že Ivan Trojan, že to je jako totální jeho hvězda. A přesto, když se vám občas stane, že i ulítnete, nebo že trošku jako, že si tam začnete honit jakoby ego, no tak okamžitě to jako dostanete v nějakou formou jako humoru nebo zpětný vazby, že nemáte prostě šanci. A i jakmile se někdo jako třeba i potopí, že mu je zlé, tak se nemusí bát to tam vlastně říct, protože tam na každém zkoušení se brečí, křičí, jako, že zavíráme se na záchodě, jako hodinu brečím, třeba mě se teď stalo při zkoušení, že jsem hodinu brečela. Vy se zavíráte na záchodě? Zavíráme se na záchodě, já jsem jako hodinu brečela. Ano, protože nejdřív se musím vybrečet, abych jim to byla schopná říct potom a furt to nebrečela. Takže zrovna probíhalo nějaký, já jsem zrovna procházela nějakým emočním čištěním. A zašlo to až takhle jako do zkoušky, jak jednou jsem přišla na zkoušku, říkám, promiňte, dneska to celý probrečím. A kolegyně Simona Babšáková říká, omluvte prosím Kláru, ona si čistí rodič. Všichni samozřejmě, já jsem brečela, oni se mi smáli. Hodinu jsem pak brečela na záchodě, říkala jsem si, myslím, že už jsem připravená s vámi pracovat. Takže takhle to tam probíhá, že můžete opravdu, nemusíte se bát tam cokoliv na sebe říct, cokoliv prozradit, co se vám děje v životě, nikdo vás nepošle do háje. Mm. Ještě se možná vrátím k seriálu Dubbing Street, já teď s dovolením budu citovat. Mm-hmm. Chtěla jsem vždycky hrát ve filmech a ne dubovat, chtěla jsem být vážená, slavná a nejenom půjčovat svůj hlas nějakým jiným, ještě slavnějším. Říkáte v rozhovoru o Dubbing Streetu a já když jsem to četla, tak mi nedošlo, že za vás mluví postava Evy. A tak jsem si říkala, taková přímočarost, to se hned tak neví. Jak to máte s dubbingem? No s dubbingem já vůbec nemůžu dubovat, já to vůbec neumím. A teď jsem byla nedávno, na konkurzu, že bych měla dubovat Kate Blanchett. Tak jsem tam, ale krásné. No, já jsem ji viděla i naživo, já jsem ji viděla v New Yorku na představení, kde hraje strýčka Váňu, je fantastická. A já jsem přišla na ten casting a říkám, promiňte, já to ale neumím. Oni, ne, pojďte to zkusit, jak jsem zkusila 4 věty. Hodinu jsem se s nima mořila, úplně spocena. A když jsem pak viděla Kate Blanchett, jak mluví mým hlasem, tak jsem říkala, opovažte se mě vybrat. To já prostě vůbec tohle nejde, aby Kate Blanchett mluvila mým hlasem. A vybrali vás? Ne, naštěstí ne. Měla jste pocit, že váš hlas ne, se vůbec, Kate Blanchett vlastně vůbec nehodí? No a ještě jak já to neumím, oni jak jako fantasticky hrajou a trefit se do toho. Já ještě bych tak jako uměla zvířátka nějaký, ale já lidi dá prostě dubovat neumím, já se neumím do toho takhle vcítit. Já jsem si zase řekla, že výhodou je, že se člověk může proměnit v kteroukoliv slavnou osobnost, ke které má nějakou náklonost. A kdybyste si mohla vybrat, tak byla by to Kate Blanchett nebo někdo jiný? Tu mám ráda, ale já miluju teda Meryl Streep a já nemám ráda vlastně dubbing. Já na ty filmy koukám bez dubbingu, protože si myslím, že ten dubbing ubírá vlastně těm Pilujete filmům. Angličtinu? Teď, no, začala jsem. No, protože strašně mě to vlastně rozčiluje, že nerozumím jako úplně jako všechno. To bych si moc přála, abych si to nemusela v hlavě překládat a abych to měla jako češtinu. To bych si fakt strašně přála. Takže kdyby nějaká slavná americká herečka měla v rámci představení v Hollywoodu dubovat Kláru Melíškovou, tak by to měl být kdo, Meryl Streep? No třeba, to by bylo skvělý, no jo. To znamená, že vám se dubbing jako disciplína nelíbí, nezdá, vlastně neuznáváte ne, jí? Ne, jako uznávám. Třeba František Filipovský byl naprosto fenomenální. Já jsem zrovna na to myslela, no, že prostě v některých ohledech. Jakoby, ano. Někteří jako kolegové dabaři jsou vynikající, ale já vlastně fakt to neumím a nemám to i ráda, že si myslím, že to ubírá vždycky tomu filmu něco, když ho neslyšíte v originále. To je zvláštní, že zrovna Dubbing Street dělali lidé, kteří nemají úplně. Já jsem se dívala na ty jednotlivé osoby. Nedabudem. Kdo je tam z vás výrazný dabér? Já myslím, že hodně to dělá třeba Ivan Trojan, myslím, že dabuje. Ale jinak nevím. Hmm. Jarda Plesl občas, David Novotný, ten hodně dabuje, ten je výborný. Ještě k tomu natáčení Dubbing Streetu, 45 dní v kuse, docela záhul, jak už jsme si řekli. Vy říkáte,
že v nějakém rozhovoru to bylo, že mě těch 45 dní úplně vyřídilo. Co na tom bylo tak vypjatého? No je to, jednak jste tam 12 hodin, vesměs máte všechny obrazy, takže jedete prostě od rána od 6 do 6, máte jenom pauzu půlhodinovou na oběd, mezi v těch jednotlivých pauzech mezi obrazama se vlastně musíte převlíknout nebo přelíčit, přečesat a ještě třeba večer, já třeba tak 10x až 15x do měsíce hraju, takže ještě večer potom máte představení, to jste do 11 v divadle, v 5 ráno stáváte, jedete těch 12 hodin a znova večer třeba představení. A máte dvě děti. A ještě mám dvě děti. No, takže... Takže tohle to zvládat, jako děti, ty vždycky musím upozornit, že teď ty 2-3 měsíce, že to bude prostě náročný. Takže ty děti si z toho taky dělají legraci, no a je to náročný potom. A už si zvykli. Prosím, jsou docela děti, velké. Jo, už jsou velký, už si docela zvykli, no. Herečka Klára Melíšková je se mnou ve studiu. Ptáte se jí na všechno možné. Petr píše, dobrý den, chtěl bych se zeptat vašeho hosta, kde bere po ránu tolik energie. Poslouchám vás každé ráno, ale dneska je to opravdu výjimečné, půl hodiny už mi tečou slzy. Doufám, že nepláče teda Petr. To by bylo, vypadá to. Ale škoda. Tak jak je to s tou energií? No já se vždycky, je to jako těžký. Po ránu, když stanu, nerada stávám do tmy, teda já miluju slunce, takže teďko tohleto období je pro mě velmi těžký. Ráno jsem sem dobíhala, protože jsem si přespala těch 10-15 minut a už to jelo, jako už jsem myslela, že sem přijdu pozdě. Ale vždycky se nakupnu venku, jakmile vylezu ven a jakmile už trošku začne svítat a jakmile potkám první lidi, tak mě to prostě naskočí většinou. Jana píše, za těch pár let, co vás vidím ve filmu nebo na obrazovce, jsem překvapena, jak jste se báječně přesunula i do role i do komických rolí. Zprvu to vypadalo spíš na věci dramatické nebo na mrchy. Vyhovuje vám to? A doplňující dotaz, jste sama vtipná? No, mi kolegové říkají, že jsem vtipná. Já si taky o sobě myslím, že mám smysl pro humor, že si za sebe umím udělat legraci. A co tam bylo dál? Jak to, jestli vám vyhovuje ten přesun, jo, jsem šťastná, k těm komickým rolím, těma trapnýma padesátkama, že jsem vlastně dala průchod ven týhletý energie, týhletý ženský, týhletý trošku tý komický poloze. Jsem za to moc ráda. No. Byla jste spokojená s trapnými padesátkami? Úplně ne. Já nevěděla, jak se na to zeptat, protože já jsem vlastně cítila nějakou zvláštní, měla úplně jsem pocit, že je dobře našlápnuto, ale byla taková zvláštní bezradnost. I když teda mnou, musím říct, že to natáčení bylo fantastické. My jsme si úplně sedli s Pavlou Tomicovou a s Alenkou Mihulovou a vlastně i se všema s ostatníma, s tím Vaškem Koptou, a, no s ostatníma kolegama a bylo to vlastně skvělý natáčení. Jsme říkali, kdyby tam byla aspoň jako kus této energie, co jsme zažívali, jako my jsme tam chodili opravdu jak na tábor. To bylo jako jsme si přáli, aby to neskončilo. No a když jsem to pak jako viděla, tak jako jsou tam jako moc hezký místa, ale myslím si, že celkově se to jako úplně nevyvedlo. Klára Cihlová píše, slyšet smích Kláry Melíškové je antidepresivu. No, a na druhou stranu tady zase někdo píše, moc vandím paní Kláře, ať se jí hodně daří, ale prosím, ať se tolik nahlas nesměje. No mě jedna paní napsala, jste asi fajn ženská, ale smějete se jako kráva. No, což asi někdy je jo, někdy jako je to přehnaný. Já jsem se jenom chtěla zeptat, vy jste hodně pracovala na sobě v posledních 2 letech. Ten smích u hereček, to je častá záležitost, někdy takový hodně exaltovaný. Třeba u vás mi to nepřijde, ale já mám problémy se svojí dospívající dcerou. Vy máte taky děti v pubertě. Ano. Stalo se vám někdy, že se za vás styděli? Jo, ano. A co máte? Já mám zakázáno tančit a zpívat na veřejnosti. Já mám zakázáno mluvit hlasitě na veřejnosti, smát se a objímat mýho syna na veřejnosti. Už to tak jako přechází pomaličku, nebo? No, syn teďko teprve, on je 12 letý, takže ten teďko za chvíli, myslím, půjde do plnej. Dceři je už 18, takže tam už je to docela jako v pohodě, ta už se mnou jede tady ten humor, ale syn to má teďko vůči mě velmi ostře vyhraněný. Já se ještě vrátím k těm uplynulým letům a k té práci na sobě. Když se člověk snaží porozumět víc mechanismům, jak funguje on, jak funguje ve vztazích, jak to mají lidi okolo něj, jak je to vlastně všechno provázané, stane se potom, že se změní i způsob, jak hraje? Jo, vlastně jo, ta existence na jevišti je vlastně jiná, protože
tam se projeví úplně všechno, podle mě. To, co prožíváte vlastně v životě, se potom projeví i na jevišti. I ten den, co zažijete, se projeví večer v tom představení. I podle toho, jaký přijdou lidi, jak vy ten večer vnímáte ty lidi, tak takový je potom to představení, že to je souhrn všech možných aspektů dohromady. No, měli spíš o to, že když člověk vlastně pracuje s nějakými emocemi a city, což herec dělá pravidelně, a myslím si, že to je, pardon, o papíry na hlavu někdy, že to je docela těžké. A pak vlastně to samé dělá v osobní rovině, kde prochází nějakou změnou. Tak jestli tu roli, kterou hrál před 10 lety, hraje třeba jinak po těch 10 letech, protože tohle si vlastně neumím představit. Pro mě je to pořád jenom role a jenom ten samý charakter. No, ale u některých rolí to jde a u některých vás nepustí už dál, že mají prostě svůj limit, a u některých rolí to právě jde. A záleží to... teď úplně nevím... teď nevím, co chci říct. Nechcete si to chvilku rozmyslet? No, když já tady jo. Mám Arjen. No, přemýšlejte jo, a pustíme se do toho za chvíli. Mě vždycky odlítnou myšlenky. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.